Dobrý večer, zdravím porotu. Porota zdraví takisto, dobrý večer. Takže volám sa Bihari Peter, moja prezivka je Fizi. Tancujem za skupinu Breakfans a dneska som vám prišiel ukázať popinovú show, taký malý úsek z nej. Ako dlho to robíte? Celkovo tanec 7 rokov. Nech sa páči. Že když něco úžasného, že tě strašně mrzí, že to skončilo? Ale na druhou stranu si říkám, když něco úžasného, fakt to nemusí trvat dlouho. A myslím, že to bylo nejkratší, nejlepší vystoupení. Zatím. No z těch nejkratších to bylo nejlepší. Ano. Tak. Ano. Ano. Trikrát ano.